David Drobík, dobrý den. Dobrý den. Potkáváme se na 49. ulici, kousek od Rockefellerova centra. Jak se tady pracuje? Tak pracuje se tady tak, že ráno, ráno vstanu z mýho bytu na Upper East Side a jedu metrem dolů na Times Square a vylezu ven a myslím si, že během pěti minut procházky od metra jsem do kanceláře, jsem asi tak nabuzený, jako když, když, jdu, já nevím, běhat závod nějaký. Jako je to opravdu takový, že ta energie je tady cítit a slyšet z každého rohu. Když mluvíte o té energii, je to, můžete jako potvrdit, když, když porovnáte, řekněme, tu ten pracovní prostředí v Česku a v Americe, že tady jako víc jako cítíte nějaké jako vibrace pozitivní, že jsou všichni jako naladění pozitivně a chtějí prostě vydělávat miliony? Já si troufám říct, že tady ty vibrace jako úplně pozitivní nejsou v New Yorku. Aha. <laughs> Bavíme se konkrétně o, o New Yorku. Myslím si, že New York je celkově um, hodně vystresované město a že, ten, uh, že že ta pozitivita je spíš na tom West Coastu. Uh, tady bych to zaobalil spíš do takové jako, praktičnosti, uh, ale energie je tady hodně, to je pravda. Je pravda, že na to jsem se chtěl zeptat, protože vy jste předtím několik let žil v Kalifornii, teď jste v New Yorku. Právě jsem se chtěl zeptat na to porovnání, jak, kde jste se cítili co se týká pracovní nebo i osobní stránky. Tak já jsem první dva roky mýho pobytu v Americe bydl v San Francisku, potom rok v Los Angeles. Pak přišla pandemie, takže jsem se vrátil zpátky do Česka na dva roky a teďka jsem v New Yorku. Takže uh, mohl jsem si, měl jsem možnost si vyzkoušet opravdu takové ty hlavní města uh, biznisu a startupů tady ve Spojených státech. A uh, jak bych to porovnal? Myslím si, že um, New York je za mě uh, absolutní top, co se týče... Co se týče um, Myslím si, že je to jako optimální místo, kam, kam by Nový člověk, který přijede do Spojených států, kam by měl jet a kam by měl chtít, kde by chtěl chtít žít. Protože tady se toho děje víc než kdekoliv jinde v Americe. A za mě je tady prostě víc lidí, víc akcí a víc příležitostí než třeba v LA nebo v San Francisku. Na druhou stranu, zase ta konkurence je tady obrovská, že jo? Takže člověk asi musí mět, umět nebo mět nějaké know-how nebo něco, aby tady i dokázat se prodat v podstatě, aby tady jako uspěl. Dokázat se prodat, tak to je pravda na obou pobřežích. a <laughs> ta konkurence tu vysoká sice je, ale myslím si, že to je do určitý míry podobný jako třeba v Evropě, že je to o vztazích. Myslím. vy tady prostě musíte strávit nějaký čas, abyste si vybudoval ty správné vztahy a pak ten biznis dělat d Uh, ale myslím si, že představa, že sem přijedu uh, prostě na Estu na dva měsíce a že tady udělám nějaký velký biznis je milná. Teď bych se chtěl vlastně zeptat, jak vás jako popsat? Co jste dělal, jaká je vaše pracovní zkušenost právě tady v, v Americe? Čím se živíte nebo jste se živil? Uh, dobrá otázka. <laughs> tak já jsem posledních 8 let v technologickém prostředí, ve startupech. a Popsal bych se jako podnikatel, zkoušel jsem být i zaměstnanec a zjistil jsem, že mi být zaměstnanec úplně nejde. Podnikám v oblasti tvorby obsahu a pracuji pro různé startupy, které využívají moje služby, aby se zviditelnili na sociálních sítích. takže produkuju nejrůznější obsah a zaměřujeme se hlavně na krátké videa, a s virálním potenciálem. No a jak se tomu daří? Protože teď se hodně mluví o tom, že když se, když se chcete dobře zpropagovat, tak byste měli právě přes ty videa, případně přes podcasty, takže asi je to pravda. Tak samozřejmě my budeme náš vlastní brand, Couple of Immigrants. Máme účty na všech sociálních sítích a děláme to tak, jak bychom to dělali pro naše klienty. To znamená, ano, děláme. Prostě video obsah každý den postujeme a je to v podstatě uh, sázka na to, že některé ty videa vystřelej a že se díky tomu prostě vyrosteme do, do, do nějaké zajímavé velikosti. Ještě se chci vrátit k tomu, jak jste tady začínal. Takže jako, jak jste se tady vlastně dostal? To jste si jako jeden den řekl, no nic, poletím prostě do San Francisca, koupím si letenku, čau. Nebo jak to bylo? Uh, já jsem v té době, to byl rok 2015, já jsem žil v jihovýchodní Asii. Já jsem tam dělal magistra. A pracoval jsem pro jeden startup, který mimochodem spolu založil jeden Čech, Tomáš Laboutka. A já jsem se v nějaké fázi rozhodl, že mi život ve, v východní Asii stačil a že chci být víc a blíž tomu epicentrum těch startupů. A, takže ano, bylo to skutečné tak, že jsem si koupil letenku jednosměrnou, zřídil jsem si STU a odletěl jsem, respektive dal jsem si 6 týdnů na to, abych vymyslel, co tady budu dělat a odletěl jsem. No ale asi jste tady měl nějaký kontakty, nejel jste úplně na blind? Nebo? Zmíněný Tomáš mě představil Davidu Semerádovi, zakladateli STRV a musím říct, že David mi do začátku vlastně pomohl hodně s tím, že mě vzal pod svoje křídla a že jsme spolupracovali víc než dva roky na nejrůznějších projektech a, takže, takže, to mi do začátku hodně pomohlo, protože, jak říkám, neměl jsem víza, neměl jsem příjem, neměl jsem úspory, ale přiletěl jsem a STRV tady v San Francisku mělo korporátní byt, kde jsem bydlel a prostě pracoval jsem s Davidem. Měl jste i nějakou jako těžkou chvíli, jako kdy jste si říkal, že se na to jako vyprdnete a vrátíte se třeba zpátky do Evropy nebo do Česka, jako nějaká jako krizovka, že prostě najednou jste fakt neměl peníze nebo na jídlo, jo, tak, tak, protože to k tomu taky patří, že jo? Někdy. Určitě. <laughs> tak já myslím, že to mám tak obden zhruba. <laughs> já myslím, jedna věc, kterou bych asi zmínil, je to, že um, lidi v Česku, který třeba moji tvář někdy viděli, tak to bylo z videa Michala Šopora, který se jmenovalo Čech, který bydlí v Krabici. Takže já jsem před pár rokama skutečně bydlel v krabici v Los Angeles, kdy jsem, kdy jsem založil vlastní startup, to bylo po, po STRV, založil jsem vlastní firmu a snažil jsem se věci nějakým způsobem rozhejbat A bydlel jsem v komunitním bydlení, kde nás bydlelo 100 a každý měl svoji, říkám, krabici, ale je to prostě sleeping pod v angličtině. Je, jako něco, vlastně něco název, takového, ne? jak mají v Japonsku, jak se tam chodí do těch hotelích? Ano. Přesně tak, přesně tak, takže tam zavřete závěs a máte svoji krabici Asi, prostě. Takže to si myslím, že byly relativně uh, těžké chvíle, protože peníze nebyly, uh, financování startupů ještě taky nebylo a já jsem uh, v podstatě um, se snažil uh, vydržet co nejdíl, abych, abych uh, dal tu firmu nějakým způsobem dohromady. Aha. No, a jak, jak se vám to jako podařilo? Kde byl ten moment, jako kdy už jste třeba v té krabici nemusel bydlet? Um, stalo se pár věcí najednou. Uh, jedna z těch věcí je, že jsme uh, s mým spoluzakladatelem spoluzakla Vítkem, že jsme sehnali financování, to znamená, jako investora. Ne? Eh, sehnali jsme investora, který poslal do naší firmy Vividbooks 5 milionů. A my jsme díky tomu si mohli začít vyplácet aspoň nějaký plat. Ale pár týdnů na to přišla pandemie a vlastně všechno tady ve Spojených státech zavřelo. A já jsem, já jsem na základě toho potom odletěl zpátky do Česka v tom březnu 2020 to bylo. To vím, že ta pandemie samozřejmě Ameriku i vlastně Česku docela hodně zasáhla, všechno bylo zavřeno. Věděl jste, jako, že se pak vrátíte, nebo jste si říkal právě, odjel jste právě proto, že tady asi se nic nešlo dělat, takže asi... Nic se nedělo, vlastně jsme nevěděli, jak dlouho to bude trvat, ta pandemie, a já jsem nevěděl, jestli se vrátím nebo ne. A Já jsem dokonce potom v těch dvou letech, co jsem v době té pandemie byl v Česku, jsem založil ještě druhou firmu, kterou jsem provozoval a nakonec zavřel. A, a vlastně na... Na konci roku 2021 jsem se rozhodl, že se chci vrátit zpátky do Spojených států a začal jsem hledat příležitosti zase tady. Proč teda jako vlastní New York? Proč jste se nevrátil někam, kde už to vlastně jste znal? Já jsem vždycky chtěl New York vyzkoušet. Chtěl jsem, chtěl jsem vědět, jaký to je tady žít, protože samozřejmě jsem to... Byl jsem tady několikrát na různých služebních cestách, ale nikdy jsem tady nestrávil víc než čtyři dny v řadě a něco mi říkalo, že bych měl zkusit New York. Já jsem původně získal vlastně pozici v jedné venture kapitálové firmě v Los Angeles, takže po pandemii jsem ten první rok byl v LA a potom jsem se sem přestěval až po roce. Takže jsem v New Yorku teďka vlastně rok a nelituju toho. Takže předpokládám, že tady hodláte ještě nějaký čas vydržet, nebo takhle, jaké máte ty dlouhodobější cíle, plány, kde vlastně být, co dělat? Kdy vydělat první třeba milion dolarů a takové? Uh, tak já mám, já mám v plánu uh, ve Spojených státech zůstat. Myslím si, že se natrvalo do Česka, už nikdy nevrátím. Uh -huh. A není to kvůli tomu, že bych zanevřel na Českou republiku. Myslím, že i to, co dělám, i ten obsah třeba v Češní, co dělám, že dokazuje, že jsem nezanevřel na Českou republiku. Ale myslím, že tady zůstanu Uh, protože mám tady přítelkyni, se kterou plánujeme uh, rodinu, a vím, že ta rodina bude mít domov tady ve Spojených státech, ale zároveň si buduju životní styl, který mi umožní být víc flexibilní a vím, že budu i víc času trávit v Česku do budoucna. No a co byste teda doporučil začínajícím právě, řekněme, podnikatelům, startupistům, kteří by do té Ameriky chtěli proniknout? V nějakých bodech, jestli byste to zhrnul, nebo z vaší zkušenosti, na co se připravit? Mhm. Myslím si, že ta příprava je důležitá. že Myslím no. si, že spousta českých podnikatelů v technologickém prostředí, že chce, že chce do Ameriky a vymyslí to tak, že si koupí letenku a odletí a pak to tady začne nějakým způsobem dávat dohromady. Myslím si, že to úplně nefunguje, protože vy sem pravděpodobně přiletíte na estu nebo na nějaký Bčka a máte hrozně omezený čas. Takže je pár věcí, které bych doporučil uh, předtím, než odletíte do Spojených států, třeba půl roku před plánovanou cestou, bych si uh, například změnil uh, uh, bydliště na LinkedInu, aby, aby vlastně uh, tam bylo napsáno třeba New York, pokud máte v plánu přijet do New Yorku nebo San Francisco. A začal bych se kontaktovat na lidi, kteří v tom oboru, ve kterém já jsem a ve který žijou v tom městě, tak bych, se, tak bych jim začal posílat zprávy, začal bych se s nimi nějakým způsobem združovat, aspoň online. Druhá věc, která dobře funguje, je Twitter. Myslím, že v Česku hodně podceňovaná platforma a málo využívaná. Tady v Americe, v Technologickém prostředí, je to uh, ta největší platforma. Všichni venture kapitáloví investoři, všichni startupisti, uh, všichni tady v tom technologickém oboru jsou na Twitteru a dají se tam relativně uh, rychle vybudovat zajímavé vztahy. Mm -hmm. uh, znám spoustu příkladů uh, lidí, kteří se prostě seznámili s lidma na Twitteru a na základě toho narejzovali miliony dolarů. Mm -hmm. uh, to je, to, je to, to jsou nějaké doporučení do začátku. A potom bych se pokusil uh, přidat do nějaké komunity podnikatelské, která uh, funguje tady ve Spojených státech předtím, než sem přiletím. Protože vám to extrémně akceleruje právě budování těch vztahů po příletu. Uh, ty komunity můžou být právě třeba akcelerátory nebo různý kovorky a tak dále, kde prostě budete mít možnost se seznámit s lidma rychleji, než když prostě přiletíte s kufrem, ubytujete se v hotelu a, a teďka co. No dobře, a jak je to třeba jako s financemi? Asi byste se měl přijet s nějakou rezervou, protože tady někde musíte bydlet, platit minimálně jídlo a nějaký jako nájem. Je nějaká částka, která si myslíte, že by stačila na rozjezd, nebo nějak to aspoň konkretizovat, jak s tímhle jako popasovat? Myslím si, že je důležité se připravit na to, že to bude drahý. Hmm. Mně osobně tady život stojí pravděpodobně kolem 6 tisíc dolarů za měsíc hmm. a to nejsem někdo, kdo hodně utrácí. Tak Takomu třeba jako nájemné tady asi nebude úplně nejlevnější, pokud teda chcete bydlet trošku, řekněme, v centru. Není to nejlevnější. My platíme 3000 dolarů za nájem, máme jednu ložnici a obývací pokoj. A, takže úplně basic. A, ty byty, které jsou třeba v nějakých jako hezčích budovách, v nějakých mrakodrapech, tak jsou klidně za 6-7 tisíc za jedno, jedno ložnicový pokoj, byt. Takže z toho už logiky věci vyplývá, že by si člověk měl nachystat, řekněme, pár set tisíc, když to vezme jako na koruny. Já si myslím, že, že, že určitě ano. Jedna věc, která je důležitá zmínit, je, že rozjet tady cokoliv vyžaduje čas, a že je potřeba se připravit, že tady prostě budete trávit ne pár měsíců, ale třeba i pár let. Takže samozřejmě, když sem poprvé přiletíte, tak je potřeba mít nějaký úspory, pokud třeba nemáte příjem, který by to pokryl, hmm. ale, ale, je potřeba si uvědomit, že ty věci prostě trvají. Je to ale pro každého, já už jsem se trošku na to ptal, ale jako zvládne to každý, měl by mít nějaké jako charakterové vlastnosti nebo něco, asi by neměl být úplně introvert, nevím, jenom se ptám jako z vaší zkušenosti nebo předpokládám, že se potkáváte i někdy občas s dalšími Čechy, kteří to tady zkouší, buď se jim to podaří tady zůstat, nebo taky nepodaří. Jak to vidíte? Není to pro každýho a, a myslím si, že spousta lidí, kteří si myslí, že život ve Spojených státech je lepší, tak vám rovnou můžu říct, že se, že se pletete. Jo? A životní standard v České republice je lepší než tady ve Spojených státech pro drtivou většinu lidí. To myslíte v jakém jako způsobu? To myslím, to myslím v tom ohledu, že vy si prostě v Česku dokážete vydělat tolik peněz, Relativně jednoduše, tak abyste měli nějaký životní styl. Tady tady je to těžší. Takže není to pro každého samozřejmě nějaký charakterový vlastnosti typu být extrovert. Já třeba extrovert nejsem, ale musel jsem se naučit sám sebe prodávat. To je pravda. Musíte prostě se nebát, se před ostatními lidmi pochválit. Myslím, že, myslím si, že v Česku jsme často takový hodně skromný tady v tom ohledu a bojíme se říct, v čem jsme vlastně dobrý. Tady je to to první, co musíte říct ostatním lidem, aby věděli, co umíte a kdo jste. A vy se i potkáváte, jako, řekněme, z Čechy dalšími, kteří tady v New Yorku e, pracují? Ano, mám tady pár kamarádů Čechů. Jsou to taky jako lidé, řekněme, z toho prostředí vašeho, nebo jsou to třeba i, já nevím, řidiči nebo... Nebo servírky, nevím, teď si fakt vymýšlím, co to je jako za ty lidi. Já jsem v spíš takový bublině lidí, který, který buď budují vlastní firmy, anebo pracují v nějakých firmách jako mladí profesionálové. Jsou to tady ty dvě kategorie lidí. Ty, co tady pracují, jako v tom profesionálním prostředí, v těch technologických firmách, tak vám můžu říct, že se mají velice dobře, protože si vydělají hodně peněz, mají flexibilitu a není to úplně tak, že by museli pracovat 12 hodin denně. Mm -hmm. Pak jsou tady lidi, kteří se snaží budovat vlastní startupy nebo budují vlastní firmy a tam je opravdu vidět to, že je to, jak se tady říká, grind. Jo, je, to, je to opravdu uh, tak, že nevíte, jestli budou peníze, nevíte, jak to všechno dopadne, snažíte se prostě dělat cokoliv, uh, aby, to, aby to dobře dopadlo. A uh, myslím si, že jsou tady tyhle češi hodně ve stresu. No ale je to tak, že když ten člověk se přijde, tak dřív si to vždycky tak ti lidi začali opravdu, jakože začali někde v hotelu nebo mít nádobí, je to tak jako pořád? Jako, nebo Myslím si, že pokud se bavíme, a pokud vaši diváci jsou lidi, kteří třeba někde pracují nebo budují vlastní firmy, tak že tady tím procesem procházet nemusí. Mm -hmm. jo, že uh, jsou možnosti, přesně jak jsem prostě přiletě, nějakým způsobem se začlenit a začít vydělávat tady ve Spojených státech, aniž byste museli jít úplně z nějakého dna. Uh, takže určitě to možné je. Dobře, poslední věc. Kde se vidíte, řekněme, já nevím, za 10, za 20 let, nějaká jako vaše představa, váš americký sen? <laughs> já se vidím se svojí rodinou, budeme mít dům v Kalifornii, a tři děti a budeme mít flexibilitu trávit pár měsíců v roce v České republice, v Praze, tak abych trávil čas i s mojí rodinou. A budu mít život takový, který, který, vlastně teďka buduju, což znamená flexibilní a věřím že, věřím, že to, co tady teďka dělám a to, že tady tvrdě pracuju v New Yorku každý den, že je to prostě stavění základů k tomu, abych měl absolutní svobodu se svým časem a, a, a se svým životem a v příštích pár letech. Tak ať se vám to podaří, to byl David Drobík. Děkuji. Děkuji.